Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Magicraftu s Vendou. Jus. A už jsem si tady zasadila ten kaktus. Tože jinak. To? Jo, tamhle jsem si zasadila kaktus. Ten nedrovej, jo a novej sapling. Chtěla jsem tady dát i ten nedr, ale prej to na to jako nefunguje. No jinak, dneska máme v plánu zkusit ty netopíry, teda upíry. Netopíry. Jinak, Maki, teďka jak jsi říkala, že tamhle to nějakým tím... Jo. Co to? Pode mnou? Co se děje? Maki, pomoc? Já nevím. Jak to mám vědět? Mod! Já jsem začal skákat a umírat. No vidíš, a tam je hezký motýl. Jo no, ale co to bylo? Nevím. Ježišmarja. No, jenom koukám na mapu a mně přijde, že ten upírský les je spíš za náma. Jo, ten je za náma. Jo, ty jsi chtěl ten upírský les, já myslel, že chceš jako jenom ten, jenom ty hroby. No, tak nebo buď, anebo to, můžeš... No, tak jdem na ten les, ten je tam, no. Ten Dobře. Je tam tím směrem. No, a můžeš povědat. jo, už nevím co. Já jsem měla něco povídat? No, něco jsi povídala, já jsem tě přerušil. Jo, nevím, že tam byl hezký motýl. No, dobře, tak nic, no. Tak to řeknu já, no, prostě dneska budem dělat ty upíry, no. Jo, tohle, no, budem dělat upíry. Chcem se dneska stát upírama a tam vidím naproti nějakýho kouzelníka, to asi nic. Jo, to nic, to je v té věži. Jo, ne, tak to je zase v jiný věži. V tamhle, ne, tam je taková věž a tam je taky ten čaroděj. Kouzelník pokustal. No, jasný. Ach jo. Jenom tady je taková debilní propast. No, tak já to můžu přeto, já mám bloky. Já sice taky, ale vzala jsem to tuhle zkratkou. No, taky to, a kdo tam bude dřív? Víš co, budu stichat. No a jinak tady máme teda za tím barákem ten biom, v tom jsme se moc ještě jakoby neto, ne, jakoby nějak nerozhlíželi. Jo, v tamhle té věžice je totiž ten čaroděj. Mám tady už pixí. Jo. No a kde jsi ty? Jo, ty jsi... Jsi za mnou? A kde tady dřív? Pšt. A tak aspoň můžeme takhle potom jít už tady přes to leto. Dobře, o, tady nějaká divná kytka. No a tady ty pixies, tak... Vampire orchidej, tak to si beru. Počkat. Pixies, co jsme říkali? Ne, já jsem, jo, mami. To no. Jsme říkali minule, že jim vlastně můžeme potom nabídnout něco a oni jo, budou... Jo, jo, můžeme si je vlastně ochočit, jo. Když se takhle řekne. A stačíme dole. Dobře. A, okej, okay, já jsem už tady. Taky. Tady červená voda. Nej, to je taky krev. Ne, je to červená voda. A jo, škoda. Jo. Jo, a... tady máš ty pixí, ty domečky. A nej, tohoto spíš jakože kouzelný les, než že by to bylo upíří les? Ne, máš tady ty orchideje, ty vampire. Orchideje upíří? Jo. To je taková fialová kytka. Oho, hele, čůst to je. Tady nějaký velký jako hrob skeletonu. A jo. Tamhle máme nějaký duchy, nebo co to je? Jo, tady je upír. Už jde a, proti mě. Tak jo, tak zabít. Potřebujeme z něho ty... Ty kousance. Kousance, no, ty jejich kosti, nebo kosti, ty jejich zuby. To chci. Co se děje zase? Jo, prej nic. Nespadlo z něj nic? Krás. To za to. Jo, v pohodě. Jo, ono to zmizelo. No, ty jsi taky teďko duch. Jo. Na chvilku. Nevadí, už to mřelo. Tohle to je ta orchidej. Vampire orchidej. A tady a, nic. A nepotřebuje mít k něčemu? Ne, prostě jenom orchidej, bych řekla. Jo, a jako jestli náhodou bychom jich k něčemu třeba nepotřebovali, takže bychom si mohli vzít. Aha, zatím o něčem nevidím. A jinak to je strašně hezký, tyhle ty. Že má tady úplně všude ta ropa a vypadá to dost hustě. No ani nevím, k čemu tu ropu tady v tom modpacku budeme používat. No já nevím, uvidíme. Jo, tady máš domečky normálně jako blok toho stromu a pak tady máš houbu. Já mám další upíra. Jo. Tak když takhle zabijí, já taky mám upíra tady. Má 80 HP, to je celkem dost. Já mám už 104. Oh. Tak jo, mrtvej a nic. Mám Vampire Fang jeden. Dobře. A tady mám nějakýho prince. Aha. Jmenuje se Prince Zin a je to upír.
Překvapivě. Ale vypadal jak normální člověk, víš? Fakt? Tustý, kde seš? No, já teďko nevím, přemýšlím, kde já tě ani můj... na té mapě nevidím. No, já teďko koukám ten můj spaven, kde to sakra, kde jsem umřel. To je jedno, tak já jdu dál. Mio, já přemýšlím, dejte, teleport? Jo, mám dalšího upíra a hroby. No, já jedu zabít, mě se tady u něj... Jo, počkej, možná nebo je to nějaký princ, který spawnuje ty upíry? Možný to je. Protože instantně vedle něj... Jo, on je i healuje, jo. Ale už tě vidím. On má 300 HPček a mám tak další zuby. Tak mám jít za tebou. Jak chceš? Já už tě vidím na mapě, protože předtím jsi tam nebyl. No, já jsem umřel, že jo. Aha. Hele, 12 HPek, je po něm. Hele, mám tady dalšího nějakýho. Já jsem získal, jo, upíří krev zase nic víc. The power, co? Nějaký byl, powerful byl. Co? Řekla powerful byl? A má 390, powerful byl. Tak ho zabij. Zabijím. On je zaseklý totiž v té. Jo a tamhle taky ten upír. Ty mám taky nějaký upíra. No hele, jako ty zuby už máme, jo, já už mám jako dostatek, takže úplně v pohodě. Ten má 390 HPek. Mám ti pomoct? Pohodě. Dobře, tak. Snažím se. On je zaseklý, takže mi to nevadí teďka. Jo, takhle, tak to chápu. No, takže, no. Jo, tady koukám, že teda nějaký strom hoří, takže chudák jo, strom. Taky jsem koukala, nebo zahlídla jsem ho v dálce. Mám tady vrány. Aha. Ježíma jako už chcípní. Dost hnusný vrány celkem. No ale jinak teda ty, jak jsem říkal, ty zuby máme, jo, takže jako v pohodě. Aha. Takže a už bude mrtvej. Dvoje máme, jakoby právě, což máme pro každýho jedny, jo. Takže jo, já získala tu hlavičku. Blood battle. Jo. Tak dobře, jak vrátíme se zpátky a zkusíme to? Ne, už. Jakže už? Máký do prči z blba. Co? Ropa nebo co to je, nějaký olej. Olej? Ne, už chápu, proč se z toho nemůžu dostat. Ty se z toho nemůžeš dostat? Ne, potešně. Jo. Fakt nejde. Neboj se, hned to bude. To je fakt úplně, aha. Už jsme doma. Aha, tak. Takže, nevím, jak to teda máme udělat. Já jsem získala mě... tohle. Oh. Ale to už máme hodněkrát. Jo. Hele, já to vidím na to teda, že teda... Nevím, jestli má být noc za prvé, aby byl jakoby, že upíři by měly být, že v noci většinou, ne? No. Tak doufám, že snad neumřem. Aha, snad ne. Takže, hele, tady máš teda jedny tyhle ty kousance, ty jejich zuby. No. A pravým tlačítkem to hoď a měla by si dost, jo, dost, máme jako toxikant na sobě nějaký, jo. Jo, vidím na to. A máme tam nějaký poťák na sobě, nebo nějaký. Něco na sobě, který se jmenuje Sanguiary Vampiris. No jasný. Když mi přijde, jako, že se teda z nás stávají teda vám teďko upíři. Tak jo, Maki, já jsem se teďko kouknul, jak se teda máme správně stát tím upírem. No. A udělali jsme teda správnou věc. Udělali jsme teda to, že jsme se teda nechali v úzovkách kousnout pomocí těch jejich tesáků. Ano. A máme teda ten nějaký ten efekt Sanguiary Vampiris. No, ano. Je to zvláštní teda název, ale OK. Teďko bychom tomu úplně měli nechat prostě chvilku. Že dobře. Prostě máme se prostě, máme prostě jako hrát, jakože cokoliv dělat. A vlastně prostě jenom čekat. Mhm. Jinak se... lidi, kdybyste se divili, tak jo. Trochu jsem tady šlápla na želvu. Ne, já jsem si říkal, že jako na jakou želvu a Maki mi říkala, no prostě na želvu. A no, to je když si otevřeš questbook, já nevím, kam jsem to dala. No. A tam jo, já ji vidím. Jo, to je Mina, no. Ježíš, no dobře. No a já bych to teda dopověděl, tak teda jsme, se teda, máme tady ten poťák, nebo tady ten efekt. A jakmile, já nevím, po nějaká doba prostě uplyne, což já nevím, jak dlouhá doba by to prej měla být, no. Tak bys nám prej měla celá obrazovka zčernat. Dobře. A říct nám to nějak, jako, že se nějak jako prostě předěláme, že by nám prej měli i zčervenat oči. A měli bychom se prostě stát upírem. A je to úplně jako dělaný, jako že to je klása. Aha. Takže mi asi na 100, no ne, že na 100%, to nevím, ale vypadá to na to, že evidentně potom asi už budeme upíři na furt. Když umřeš, tak ne. No to já nevím právě. Joha, to sem nepatří, já myslím, že no. Jo. Takže jsem na to celkem zvědavej a budeme, jako upír se nám prej Hunger Bar předělá na
Krevní bar. Krevní bar, to jo. Zní dost divně. Jo, zní to divně, jako v češtině, že jo. Ale že prostě místo toho, místo jídla, budeme muset pít krev. Jasný. Takže já rovnou se jdu kouknout, kde máme sakra získat nějakou krev. Jako, že myslím si, že tady tahleta věc, tady ta blood bottle, jak jsi mi, no, mi házela, právě s nějakým, že to bude ono, jo, netopírem nahoře, tak to je podle mě ono to, co máme právě potom pít. Dobře. Takže jsem na to celkem jako zvědavej. Zároveň teda za toho upíra se budeme moci i level upovat. Takže budeme moci být třeba jako silnější a takhle. Ty vogl, to stavět. Až na level, no, 14. Jo, nebo level 15, sorry. Level 15 je maximálka. Jako v tomhletom. No a... Dobře. Budeme moci získat, že mít na sobě i nějaký upírský hábit, který jako snad nám něco bude dávat, bo já nevím. Ano. A pak máme teda zabít nějakýho toho upířího barona, jak jsem ti právě tam říkal, jo, jo, že to máme taky právě v těch questech. Je to vlastně v tom Magic and Spellcasting, tak tam je právě, že Become a Vampire, to je jedna věc. A druhá věc teda potom, že máme teda zabít nějakýho toho Vampire barona, to podle mě máme zabít asi, až budeme jako tím upírem, no nevím. Jo. Ale teďko mě napadlo, že bychom si teda mohli udělat ty... jak tomu říká, ten ty... Je, hele, už mám zase jedno zkažený vajíčko. Jak tomu Maki říká, když jsi mrtvá, tak v čem ležíš? A někdo mi zabil slepici. Jak to... Když jsi mrtvá, tak co? No tak, když v tom ležíš a... Rakev? Jo, rakev. Takže to bychom si mohli udělat, ne? Jo, proč ne? Jo, proč ne? To by to bylo jedno. Jo. No co, lehneš si a čus. Je. A, tak to jdem udělat? Jo. Jsem spadla k těm slepicím. Dobrý. A jak se to dělá? Potřebujeme 6 plenků. Dobrý, to máš dřevo. A tři vlny. Ježišmarja, když to bude vypadat jak postel, ne? No jakoby je to takovýhle krafty. Pádem potřebujeme nůžky. Nůžky... Vytvořím. Dobře. Jako teda my asi už někde máme, jo. Jo, pak potřebujeme 3 vlny jako každej, takže 6 vln. Dobře, jdu na lov vln. Už vidím jednu. Já nevím, koukám, my nemáme ani podělaný ty, ani... A musí být stejný barvy, nebo je to jedno? Ne, jo, myslím, že možná stejná barva, jo. Dobře. My nemáme ani stringy. Jak tak koukám, což je takový naprd. Jo, jak chceš stringy, tady je pavouk, mám ho zabít? No ne, jakože bych to udělal ze stringů, jsem myslel, víš. Aha. O to mě šlo. Nevadí. Když počkej, tři vlny už tady mám, stejný barvy, takže už jenom máš tři. Bílou, je tam, jo, bílá? Přesně tři mám. Tak bílý. Mám tři šedivý. Tady mám čtvrtou bílou. Mám dvě bílý a tři šedivý. Dobře, tak jo, tak se vrať a jdem to udělat. Jo, ale zabila jsem možná toho creepera, ne, dobrý, nejde za mnou. Dobře. Je celkem nebezpečný tady mít otevřeno, víš. Jo, no, tady máš. Já se ti nedivím. Šmák, kdo to má zase? Kam jste dala? K tobě jsem toho dělal. Jo, mám to. Dobrý, tak jo, já to jdu vytvořit. Se tam nejdi menrylky, nice. Tak, takhle tři. A takhle, no a Maki, tady máš svůj vlastní rakev. Já do ní nemůžu. Ne? No. Já myslím, že jo. No. Asi až budu upír. No právě, možná až budeme upíři, tak kam je dáme? Zatím klidně jsem, že ti to jedno. Ne, my máme hrozný barák, jako. Zatím jako jo, zatím to není tak jako vůbec. Nevypadá to moc hezky, co si budem. A tak to potom dáme Maki čas, Maki to udělá. Jo, super, Maki to udělá, všechno Maki udělá, všechno zařídí. Ano. Jinak tady koukám, dobře, že ještě potom, až budeme těma upírama, tak no, budeme získávat různý skill pointy za to. Že jakoby, jo, že budeme mít různý, právě za ty levely a takhle, takže si budeme moct dávat jako různý skilly, já nevím, třeba prostě budeme rychlejší, budeme se moci teleportovat, aha, a takhle, což já bych je hodně to chtěla dobrý vidět taky, já totiž jsem někam tak trochu jako, když jsem vybouchla, tak jsem tu svoji questbook neměla. A ne, to tam není v tý questbook, tady hele, mám si, ale to není v tý questbookce, to je tak, to koukám na tom internetu, já ještě víš tady. Tak ještě já si tady něco otevřu, že jo? Jo, takhle, dobře. No a já si myslím, že už musíme jen tady jenom teda čekat. Jo, dostala jsem nějaký šípy. Nech se staneme těma upírama, viď, Makino? Aha. Jako nic jiného, jako teďko mu teďko nejde. Když teďko kofin, tak to můžeme splnit. A ona ještě jiná, ta lahvička.
On je s černou zátkou, jako s černým netopírem nahoře, a pak máš se zlatým netopírem. No to je ten Vampire Baron. Aha. Že máme zabít toho barona právě. Hustý. Blood Battle, to jsme teďko udělali, jo, získal jsem zase další ty upíří tesáky, když tak by the way. O, já jsem teďka dostala nějaký divný. Proč umíráš? Ne, já jsem si dal prostě další tu toxici. Tak koukej, co jsem dostala já. O, ty jsou hustý, co to je? Lava bot. O, ty vypadají dobře. Ale vypadají to jako, že jsem... Jo, a pak jsem dostala tohleto. Jo, to se bude hodit. Ty boty mi dej. Jinak, ale koukej, co mám já. Pod za mnou. Sice, co se týče toho, jakože... brnění, tak stojí za houby. Jasný. Ale dobrý, no, co jsi dostal? Okej. Se zhora. Hele. Ježiši, co to je? To je, prosím tě, obchodník, který market nám bude moci semínka. Dát. A proč dáváš semínka ven? No, protože aby právě se skočil takhle dolů. Aha. Tak jsi mohl dát i do prvního patra. No, tak počkej, tak to uděláme jednoduše, ne? Vykopej. A dáme to nahoru. No dobrý, už jsem se... Ale on se nespavnul. Bože. Já vím, že teďko se Simonem, jak máme taky tu sérii, že jo, no, na Skyblocku, tak taky tam právě tohohle obchodníka máme. A nám se jmenoval Mario Luigi. Ježišmere. Což je úplně totálnější. Swap-o-matic. Jo, vždycky máš jinýho. A my jsme tam získali prostě Mario Luigi, takže je to prostě... Mario Luigi, chápu. Mario i Luigi v jednom. Chápu. Dobře. Tak asi teďko, Maki, počkáme, nech se stane upírama, nebo jak? Jo, asi jo. A celkem mě zajímá, kdy to bude. Právě. Já to vidím na to, že tady bude muset asi chvilku čekat, než nám se něco stane, no a uvidíme, no. Asi jo, tak čekáme. A zase mám černo před očima. Možná už se předěláváš? Možná, já tady jako soupeřím s těma upírama. A někdy se mi právě udělá černo před očima. Jakože se mi úplně zatmí. Není to divný? No to by mělo být možná ono. Je, umři. Nevím, ale získala jsem další. Jo, mám ty, mám i křídla, jsem získala. Proč? Hele, už to mám. To fakt? Já mám místo jídla, mám tam kapičky krve. A jo, já taky, už to mám taky, super. Lidi, my jsme upíři. Počkej, to teďka jako nemůžu na sluníčko. Počkej, já jdu k jednomu upírovi, jestli mě zabije. Hele, ne, kouká jenom na mě. No, čau. Už jsme kamarádi. Tak já tě zabiju i tak. Dobře. No co. Ale ubírá mi to jakože rychle ta voda. No jasně, Maki, já tě portnu, jo? Jo. Tak. Oh, koukni. Co? Já to mám taky, vidíš ty moje červený oči trošku? Jo. A ty máš taky červený, koukni na sebe. A jo. Ježiš, to je hnus. To je divný. A já ti můžu i kousnout. Počkej. A jo. Počkej, jak ti vykou... Nic se děj. Když prejdáš Včko, tak by to mělo fungovat jako, že tě máme kousnout. Ale... Prej nic. To nefunguje. Nic. Počkej, zkusíme to a můžu jít ven? Nebo no zkus to, já myslím, že budeš dostávat hity. Ale nic. Jdu najít nějaký Ne, veš Maki pryč. Proč? Vidíš kolem sebe a tu? Jo, to žlutý. Viď? Tak jo, jdu pryč. Já mám takový dojem, že ti to bude prostě dávat jako, jo, už mi to zase mizí. Že to je něco jako... Já si můžu lehnout. No právě, už můžem. To je hustý, takže přečkáme jako den? No. Fakt, že jo, to je hustý. Prostě fakt seš upír, klasika upír. Hele, tak jdem najít nějakou krávu, třeba to zkusíme na ní. Jo, no, no samozřejmě, u ní můžeš normálně klasicky pít, anebo, ještě tady máme samozřejmě tu blood bottle, hele, tady vyvotecám. Jo, to zkusím pak, nejdřív chci zkusit to. No ale to jsem, možná si to budu muset ještě nastavit, jo, takže tu tak nadiv se, jo, potom. A tady mám ovci. Jo, budeme si to muset nastavit. Dobře, tak options, controls, tam napíšu, že aha, tak vampirism asi ne, nebo já nevím, co mám jako napsat, sakra. Tak napíšu, že Včko? Ne, sročky, dobře, V, jasně. Já tě chci kousnout. Sak, jasně, suck blood, tam je napsaný ještě na Včku, no, jenže dalších, asi ještě dalších pět věcí je na Včku. Aha. Takže, to je z Bitwinlandu. To nedělat nebudu. Tady toggle free, počkej, jo takhle, hop,
hop, hop, hop. Hele, a půjdou po nás i ostatní, jakože to, jako no, creepři takhle, a tak. Víš, jak jsme tady našli jednou taky ty upíří huntry? No. No tak ty po nás půjdou. Ty po nás půjdou a ostatní jako pavouci a takhle. To ti neřeknu, ale to vím, že třeba i... Tamhle je Vička, tamhle já jdu jen na pavouka. Jo, ten den no, po mně. Tak to je klasika. Ale řeknu ti, že by po nás měli jít možná i villageři. Já právě co jsem se koukal, tak by po nás právě měli jít i villageři, kteří budou mít jakoby místo rukou. No. Tak budou v ruce třeba třímat vidle. Hustý. Takže budou takový ten naštvaný dav, víš co myslím. No jasný. Taký to, vy zabíjet všechny upíry, jo, no. Prostě, jak ve Van Helsingovi, víš co myslím, Maki. No jasný. No. Jinak, hele, tak tady mám teda tu krev, jinak pozor, ta krev ti bude ubíhat celkem rychle, prej. Takže, jo, já už teda to mám nastavený. Chceš aha to taky nastavit? Jo, chci to nastavit. Takže už můžu kousat, jo. No, vypadá to, že by to mělo fungovat. A můžu i slepici. Já myslím, že jo, již má, skleton. Ne, slepice je moc smrdňavá. Počkej, skleton. Maki, co to je to? Koukni, ale ten se to táhá. Rifter. Oh, okay. Mně to furt nefunguje. Máš... Jo, už jo! Ještě divný. Koukám, že máš advancement, že first blood. Kde seš? Ukaž to. Musíš to držet. Jo, a ona taky už je. Vampire sheep. Počkej, jako fakt. Ona je upír. A jo. Ty si, já ji teď nemůžu kousnout, protože ty jsi kousla. Počkej, tak já to nebudu dodělávat až do konce. Až do konce? No, já jsem jí totiž... Ale pojď sem. Au. Já můžu kousnout tebe, ale nic mi to nepřidá. Tak já nevím, tamhle je další ovce. Já. Yeah. Šmara, mrňavý skeleton. Tady je další ovce. Nejdřív budu muset tady zabít asi Haunted Tool. Čau. Že kdo tady zase bouchá? Proč by to zabil ovci? Nevím. Já se nemůžu lidi ani najíst. Jsem to kousla. Já mám krávu tady, tak počkej. Jsem na jedená. Sakra, creeper! Zabil krávu. Ne, nezabil. Ale mě to Maki nic nedělá. Musíš to držet dlouho. Drž to. No, já bych rád, že furt po mě někdo střílí, takže OK, znova. Drž to. Nechod nikam. Já jsem si taky myslela, že mi to nejde, ale fakt to musím držet. Ježiš. Dobře. A když ji vlastně vysaješ celou, tak se ti hned promění, když to necháš jenom trochu... Ne, tak ty jsi zabil. Dobře. Nevadí. Vůbec mi to nevadí. Čau. Čau, počkej, teď toho taky vezmu, prasátko. To je divný. Ježiš, to je fakt zvláštní. To je fakt divný. No, nicméně, teda koukám, že se nám splnily ještě questy nějaký, jo. Become a vampire. O, spawn creeper sentinel jsem získal vajíčko. Já nějaký sklo. Dobře. A mám nějaký... Nic moc. Mám dokonce nějaký to, jak se to jmenuje, srdce. Jo, to jsem taky dostala. Hele, koukej, spavnu aha, to je lidské srdce. Jo, aha, hele, spavnu to. Oh! Co to je? Au! No, zahlo. No, no tak. Aha, no, tak to asi nezabijem. Všem. Dobrý. Proč to šlo? To byl creeper s těma s... No, s těma šípama, lukem a šípem a... Něčím takovým. Je, tady máš bubínek, to je tak hezký. Pojď sem. Hypej, bubínek, pojď sem. Mám ráda skeletony. Jo, no. Hele, takže tohoto bychom teda měli. Tohoto teda jako je super, že už máme jako konečně tou upíří schopnosti. Mně přijde, že jsem celkem rychlej. Nebo se ti to zdá? Ne, to ne. Au. Hele, já dám lomeno home, že mi to tady fakt začínám jako štvat. Jsem doma. Já už jsem skoro taky doma. Ježiš, já můžu kousnout i ty naše psy doma. No. Ty nebudem kousat. No, já mám dokonce teda ještě Blood Battle, to musíme mít teda neustále při sobě, protože to budeme neustále jako pít teďko, jo. Dobře. A zároveň teda, co chci ještě říct, že bysme teda se měli kouknout na nějaký ty skilly, ale já nevím, jak si mám dát ty skilly. Pane, bych tady pak měla udělat to, ještě množírnu na krávy nebo tak. No, něco bychom si měli pořídit. No, měli no. Jo, hele, dej Ečko. Ečko. A vlastně vedle té knížečky tam pod tím craftingem máš zuby. No. Ťukni na ně. Jo, už to mám. A tohle to je nová skill knížka.
ohledně upíru, že můžeš mít různý schopnosti a podobně, jak jsem ti pár říkal. No a jak z toho dosáhnu? Musíme prostě se levelovat. Jasně, už nevím, to vidím. Nevím, jak se máme levelovat zatím, to jsem ještě nezjistil, lidi, však nám to můžete napsat do komentářů, ale zatím nevím. Ale třeba budeme mít night vision v noci. Jo, to jsem viděla, to je hned jako to první. Potom, že budeme mít dokonce regeneraci. A potom, hned pod tím, je, že můžeme se stát netopejrem. Že se doma můžeš převtělovat do netopejra. To je mega. A nebo můžeš, teď koukám, že schopnost je, že můžeš dokonce ty netopíry spavnout. Jakože tví kamarádi, nebo jakože... Jasný, okolo sebe. No. Wow. To vypadá jako docela hustý, abych se přiznal. A škoda, že ty slepice jsou tak malý, že je nemůžeš vysávat. Těch tady mám celkem dost. A tady dokonce můžeš mít i schopnost, no. Že můžeš, že tě creeperové budou už nechávat bejt, že už máme po tobě nepůjdou. Hustý. To bych celkem bral. Tak je. Co? Nic. Aha, já jdu vysávat. Myslím, že co chceš říct právě. Ne. Dobře. Jenom creeper mě tak trochu to napad. Dobře. Ale proč já je ale přeměním? Já ji nezabiju, ale já ji přeměním. Tu ovci. Nevím. Teďka jsem jí zabila, ale předně jsem jí proměnila. Váže, tady mám slepici, která má kočku na hlavě. Jo. Zátipná. Budu potřebovat jít domů, musím se schovat před sluníčkem. Jo no, musíme si jít lehnout. Teda. Jinak teda koukal jsem se, že ještě z tohohle módu vampirism, nebo já si lehnu, vampirism ještě je teda druhá možnost, pokud nebudeme chtít být upírama, nebo pokud tuhletu třídu těch upírů už potom dokončíme, tak se ještě můžeme stát lovcema upírů. A ty mají taky svoje skilly různý. Hustý. Můžeš se, jakoby u některých právě v těch villagích, nějakých těch vesnicích se můžeš třeba i vylepšovat nějak. No. A tvým úkolem právě bude spíš zabíjet jenom ty upíry. Hustý. Což je fakt jako super, že máš takhle dvě klasy, které jdou vlastně proti sobě. A můžeš si to takhle jako potom jako takhle dát, jo. Takže bychom to třeba mohli třeba potom zkusit někdy, až budeme jako na maximálním levelu, ne? Jo, určo. Že bychom se stali právě tím lovcem upíru. Určo. Ale já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Jo. Takže lidi, doufám, že se vám líbí náš díl o upírech. Ano. Teda vypadám hrozně. Já taky, ale... Jako fakt divně. Já schválně si sundám tu... No, čuž na to, jak mám ty... Ale čum, já to mám i na nose něco. Jo, no. Nevím, co to je. Mně přijde, že jsi jako, že jsi teďko před chvilkou papala krev. Je to možný. Neutřela jsi z pusu. Ok, no nic, my se uvidíme u dalšího videa. Doufám, že se vám líbí upíři. A když tak nějaký rady nám určitě napište a my se uvidíme u Wendy a uvidíme, co budeme dělat. Takže se mějte krásně a čuu.